Přeji vám nádherný nedělní večer, vítejte u televizních obrazovek. I dnes máte možnost zbohatnout, pokud jste si s námi vsadili. Máme 11. března 2012 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 48, 60, 19, 55, 8, 69, 35, 2, 17, 47, 71, 41, 9, 67, 38, 63, 25, 26, 58 a číslo 27. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 9, 9, 3, 9, 9 a 9. Dnes 11. března 2012 byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla. 2, 8, 9, 17, 19, 25, 26, 27, 35, 38, 41, 47, královské číslo 48, 55, 58, 60, 63, 67, 69 a 71. Šance milion 993, 999. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Budu držet palce a nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Na viděnou.